Bazár, já jsem Nínca a vítám vás u dnešního videa. Rozhodla jsem se vám natočit další vlog. Jdeš mi pomoct? Protože máme dneska se Zuzankou den pro sebe. Tak jsme se řekni čau, na zdar bazar řekni. Já nadal bazar sebe. Cože? Ale rozhodli jsme se, že dneska pojedeme do Drumbambule na Vysočanskou. A vám to. Takže vám to tady ukážu a potom máme v plánu jít dneska na karneval, nebo Zuzanka bude na karneval s kamarádkou ve školku, ve sliček, takže jsem na to hrozně zvědavá, ještě jsem nikdy na karneval nebyla, takže bude takovej dneska dětský den, viď? A takhle to tady vypadá. Je to tady obrovský a je tady dneska strašný klidí. Jsme ve spodním patře, nad náma je taky pěkný randál, tam jsou klouzačky. Takže my už jdeme domů z Drumbambule a budeme se naobědovat. Pojď, Zuzo. A je to na Vysočanský, kdybyste to někdo nevěděl. A vstupný tady je 50 korun děti, nebo 70. A to 30 dospělej, no je to masakr, je to raketa. Takže když tady chcete jít prostě celá rodina, tady necháte 5 kolem toho vízne. Navíc je tady zákaz s jídlem. A je tady zákaz skoro ze všem. Ale tak jako klasická, asi všude se takhle chrání. No. Takže teď jdeme domů, jdeme se najíst a půjdeme se potom připravit a půjdeme na ten karneval. A už se docela těším. Tak jsme tady. Už to tady vypadá hrozně hezky, tady miliarda kostýmů. Každý máme svůj stůl, což je super, že my jsme úplně vzadu. A hrát se bude a akce budou tady z druhé strany za mnou. Takže stejně budeme muset asi být tady a nebudeme tam sedět moc. Ale to nevadí. Je to tady moc hezký, takže dejte se na to. Vítám vás zde všechny. Jak rodiče, maminky, tatínky, babičky, tak i ty krásné petliny, vodníky, kysáky. Prostě všechny, kteří si na nás udělali čas a přišli jsme se k nám pohnout. Dnes vám budeme nejenom hrát, ale budeme čekat od vás, že se s námi seznámíte, že nám představíte ty svoje zlatíčka, ty, který neumí mluvit, tak pomůže maminka ten Thank you.
jsme doma. Byli jsme tam teda ve finále až do konce. Doufám, že se vám tenhle video líbilo. Mně to teda dneska hrozně bavilo, ale teda jsem dost vyřízená. Zuzanka už je taky vyřízená. Jediné, co teda mi připadalo dost zvláštní, že jsme dostali takovouhle taštičku, což je jako super dárek, ale myslím si, že pro dvouletý a tříletý děti takováhle reklamní taštička, úplně nevím, ale samozřejmě člověk je rád za cokoliv, takže v pohodě. Takže já a hračky za mnou se s váma loučíme, tak konec konců je to dneska dětský video. Tak já doufám, že se vám to líbilo, že jste se třeba inspirovali, třeba se taky někam stavíte podívat a využijete nějakou akci, party a budu se těšit zase na další vlog. Mějte se moc hezky a zase někdy. Pa, pa. A rozhodli jsme se teda, že dneska pojedeme do Brambule. Do Brambule. Do Brambule.